No, já teďka potřebuju tuhle konstrukci si přizvihnout na kozy, ale protože už jsem starý kokot, co má jenom jedny záda, tak použije tady ten vysokozdvižný terénní zvedák, který mám, který vozím v Nivě pro případ zapadnutí. Tady mu se říká Hayjack, nebo říká Hayjack. Hayjack je výrobce, který to jakoby vymyslel. A tohle to je čínská varianta Hayjacku. Ta mě stála, nebudu dělat reklamu, jo, ale klidně to řeknu, protože s tím nemám já problém. Já nesnáším reklamy, jo. Ale tohle to je reklama, která je k této věci, takže to vlastně není reklama. A jinak reklamy mi lezou na opravdu mě sadou. Takže reklama, která mě nesadé. Tento ten Hayjack jsem koupil v e-shopu Escape 4x4, mám dojem, že se to jmenuje. Možná se pletu. Stál mě asi 16 nebo 17 stovek. Je to teda čínská varianta. Měl by být asi do 3 nebo 3,5 tuny, což by zvládnout mohl. Každopádně já ho používám pro Nivu a Nivu mi s přehledem půlku auta, jak ze předu, tak ze zadu zvedne naprosto s přehledem, ale Niva nemá 3,5 tuny. Nicméně úplně co jiného je to taky zvedat auto v terénu a něco jiného na silnici. No. A tadyhle ta hitparáda má, jestli se nemýlím, 1,20 m. Čistý zdvih je kolem metru, jo? Možná něco přes metr, přesně nevím. Je to parádní věc, funguje to skvěle, přestože to je Číňan za pár korun. Ale po roce používání jsem prostě si udělal prověrku těch komponent, protože se mi úplně nelíbilo, jak to chodí. Jo. V zásadě to chodilo dobře, ale chodilo to tak nějak trošku stuha při zátěži, což se mi nelíbilo a podezíral jsem tam nějakou čínskou vychytávku. Čínský vychytávky tam samozřejmě byly. Ono jich tam ve finále třeba i bude víc, ale ty zásadní, který jsem řešil já a který se opravdu vyplatí pořešit i tomu, kde se to koupí, vám si teďka vysvětlit. To, co Číňani podcenili, kromě jiného, to ono toho tam bude opravdu víc, jsou tyhle ty 3 čepy, který tam přenášejí jakoby největší síly, tadyhle z té páky. Ty čepy, ty pacholci čínský, oni tam mají původní, co tam byly, tak to byly buď šrouby obyčejný, a ještě k tomu jakoby z hovna, opravdu z měkkýho materiálu. To je jedna věc. A čip tam byl asi jenom jeden. Už teďka nevím přesně kde a který. Ty kokoti čínský, ty díry byly nějaký prostě úplně plácnu teďka třeba 11,7, jo, a tak, jo. Prostě takový nesmyslný. Já jsem prostě shodou okolností měl jiný čepy doma, už hotový, takže já jsem nic nevyráběl, mě to krásně všechno sedlo. Pouze tadyhle ten jeden bych chtěl zkrátit, ale ničemu tam nevadí. Jo. Je zajištěný, on tam má taky drážku. Je zajištěný segrovkou. No a co já jsem na tom dělal? Já jsem původní čepy vyndal. Ty díry, co tam byly, jsem přestružil na rozměr mých čepů. Já mám dojem, že to jsou 12. 12, jo. Nejsem si jistý teďka, ale je to jedno. Přestružil jsem je. A nebo to, že ty kreténi tam nechali v těch dírách barvu. To tam absolutně je nepřípustný.
Takže už jenom kvůli té barvě, která tam pak, díky který tam vzniká velký odpor, tak je to potřeba přestružit. No a po výměně tady těch čepů se síla zvedání zmenšila snad na třetinu. Víc jak o polovinu se zmenšila 100%. Takže výměna těch třech čepů a přestružení těch děr se jakože vyplatí, já ji doporučuji. Dále jsem tam ještě udělal jeden upgrade. A to konkrétně takový, že jsem si navařil plech. Mezi to jsem dal neodymový magnet, který chudák už tady rezne. A z druhé strany bych to mohl taky převařit, ale nevařil jsem to. Není to potřeba asi. Jo. Je to kvůli tomu, aby to lépe drželo ve stavu na stojato, což potom ukážu. Jo. Nebo i takhle v zavřeném stavu. Což ten magnet perfektně jakoby udrží. Je tam potřeba si tady udělat ten úhel, aby to dobře dolíhalo. Jo. Kde ono se to rozvírá. No a to tady jenom ukážu. Tady jakoby žádnou zátěž to velkou mít nebude. To proto bude brnkačka. Ale tahal jsem s tím třeba ze země sloupky, jo. Zabetonovaný. A podobné věci. Dá se to využít. Využít na spoustu věcí. Jo. Není to jenom využitelný u auta, ale vyplatí se to prostě vůbec mít v baráku po ruce.
Takže taková věcička. Jestli se o tom chcete dozvědět něco víc, tak na YouTube najdete dost videí k tomu, na tohle téma. Jo, já jsem si vybral 1,20 m, protože říkám, mám to do nivy, tak aby se mi to tam vešlo, abych to nemusel vozit někde na střeše, nebo v nějakým, aby mě to nezabíralo nějak místo, tak pak se prodává, myslím, že 1,50 m. Nebo možná má tohle 1,30 m, já se nejsem jistý. A pak je 1,50 m a končí to asi někdy na 2 m. Je nejdelší. Nejsou tam už nějaký velký cenový rozdíly v tom. Takže takhle mi to pěkně pomohlo. A z této pozice už se to krásně, si myslím, půjde dát zvednout. Ve 2 lidech. Bez nějakého dření. Jo, doma je to fakt parádní, jo. Vemte si, že co já bych tady jinak vymýšlel. Takže takovýhle zvedáček.